Přátelé, dneska jsem se byl projít sem sem okolo řeky a všude byl neuvěřitelný klid. Nepohnul se ani lístek. A dokonce řeka vypadala, že stojí. Já jsem si to užíval až do chvíle, kdy mě najednou došlo, že je na světě jako strašně moc lidí, který by potřebovali takovýhle klid. Myslím si, že na východě Ukrajiny by dali za klid nevím co, a v Turecku nebo v Sýrii v současné době by taky raději, kdyby byl větší klid. Psal jsem si s kamarádem, který tam pomáhá, a ptal jsem se ho, jako, jak vlastně se mají a co dělají, jestli něco nepotřebujou, a on tak jako lakonicky říkal, potřeboval bych se jenom trochu víc vyspat, protože jinak jedou samozřejmě jak fretky. A tak jsem si v tu chvíli jako uvědomil, že ta chvíle klidu u té řeky byla možná dar z nebes, protože člověk nikdy neví, kdy ten klid bude potřebovat. Víte, klid je jako velmi, velmi relativní věc. Někdo dokáže být v klidu i v docela jako ve velkém šrumci. Někdo k tomu klidu prostě potřebuje opravdu samotu a klid a třeba i tmu. Ale prostě ne vždycky se na světě nebo v životě ty věci dějou tak, abych já si mohl sáhnout pro to, pro co zrovna potřebuju. A tak jako na to mám dvě takové metody. Jedný té metodě říkám konzerva. Prostě ten moment u té řeky si zakonzervuju, snažím se si uvědomit, co to znamenalo být v tom klidu. Jak najednou člověk viděl věci jasněji, s větším nadhledem, bez pocitu stresu a bez pocitu tlaku. A ten pocit si snažím zafixovat do dušičky, protože vím, že 100% přijde nějaká věc, a když to nebude zemětřesení, tak to třeba bude nepříjemná porada nebo něco takového, kde přesně tenhle ten typ klidu budu potřebovat. A potom je druhá metoda, která je tomu možná trochu blízká. Snažím se najít ve svém životě to klidné místo, na který můžu přijít i ve chvíli, kdy všude okolo mě je ten šrumec. Něco jako když jste na velký party a utíkáte se schovat na záchod, jo? Protože tam vás aspoň chvilku někdo neotravuje. Zdravím všechny introverty teda. Protože v Bibli je napsáno taková věta, která mě docela často jako vytane na mysli, a to je, Ježíš tam říká, já jsem vám přišel dát jako klid, on teda říká pokoj, ale řekněme klid, ne takovej ten klid, který dává svět, to znamená takovej ten jako obvyklej nebo něco, co je možná pomíjitelný, ale já jsem vám dal, přišel jsem vám dát klid, který dává jenom Pán Bůh. Jo. A já vím, že to je taková fráze, ale na druhou stranu, když se člověk naučí hledat ten klid toho Pána Boha, to vyrovnání se s věcma, tu rovnováhu někde uvnitř sebe, tak 100% přijdou momenty, kdy přesně tohle to místo budeme potřebovat. Až se okolo nás budou věci trochu hroutit, doufám, že ne, tak jako v tom Turecku, tak bude velmi těžký si zachovat ten klid a chladnou hlavu. Jsem rád za tu procházku okolo řeky, protože mám pocit, že mě Pán Bůh jako poslal na místo, kde jsem načerpal něco, co budu možná za nějaký čas potřebovat. Tak vám přeju podobné zážitky a Pán Bůh s námi.